Je středa ráno a já jsem se rozhodnul, že půjdu konečně běhat po dlouhý době. Což sebou přináší spoustu problémů. Musíš najít věci na běhání, které jsi někam zašantročil, protože jsi dlouho nebyl běhat. Musíš stáhnout aplikaci do telefonu, která bude měřit tvoji vzdálenost a tvůj průměrný tempo a takovýhle ty věci. Protože dneska už se bez aplikací vůbec neběhá, to každý ví. Potom zjistíš, že si k té aplikaci, k tomu svému účtu, který tam máš vytvořený, jsi zapomněl heslo, takže musíš sehnat někde to heslo. Potřebuješ si připravit nějakou muziku na to běhání, protože bez sluchátek mě to nebaví. Musíš zkouknout nějaký motivační videa na YouTube, aby ses namotivoval. Takže zjistíš, že ta příprava na to běhání ti zabere třeba hodinu. Dneska je hrozně složitá doba. Každopádně já jdu. Tak jsem doběh. Žádná hitparáda to nebyla, pěkně mě to bolelo. Uběh jsem něco přes 5 km, 5,25 km v čase 29,50. Vůbec to nešlo, je to hustý, jak ta fyzička jde dolů. Určitě se na tom projevila taky ta moje rýmička. Každopádně naposled jsme běželi z PEFu 17. ledna na Vysočině, to video můžete vidět tady. A pak bylo obrovský flákání. No. My jsme chtěli navázat na tradici, kterou jsme měli před Vietnamem, což bylo, že jsme každý víkend v sobotu nebo v neděli vyběhli s našima parťákama, s Kubou a Jankou a běželi jsme náš okruh vlastně z Karlína až do Stromovky zadem, což je nějakých 8 až 10 km podle toho, jak se nám dáme, takže držte palce, aby jsme se zpátky do toho vrátili a začněte běhat taky, je to dobrý. Byli jsme v kině. Byli jsme v kině na filmu Divergence Aliance, na kterou nás pozval Freeman, což je distribuční společnost, pro kterou pracujeme. Peťa pro ní pracuje, já pro ní nepracuju. Inborn pro ní pracuje. Inborn je ta společnost, pro kterou pracuje Peťa, já pro ní nepracuji. To už je hrozný zmatek. Pojďme k tomu filmu. Jaký byl film, jak se ti to líbilo? Moc se mi to nelíbilo, nelíbilo se mi to. Nebyl to úplně film pro mě. Je to prostě pro trošku asi mladší cílovou skupinu. Jako já jsem si u toho pěkně oddechla, jsem od toho moc jako nečekala. Znova na to jít asi nemusím, navíc to už byla asi třetí nebo čtvrtá série. Třetí díl, byl to třetí díl tohohle filmu. Nejsme si úplně jistí, jsme viděli první dva díly toho filmu, ale asi to úplně nevadilo. Ale máme pěknou fotku. Máme pěknou fotku. No a to je vlastně všechno, co z toho filmu máme, protože jsme hlásili v předchozím vlogu, že tam budeme točit, protože to byla předpremiéra. Já jsem měl celý den na to, abych připravil věci, které sebou potřebujeme na to, aby jsme pěkně natočili, pěkně záznam z toho a všechno jsme vám ukázali. No a vlastně v kině jsem zjistil, že jsem si zapomněl kartu. Takže teď, stane se to. Takže teď jsme s PEFu vyrovnaný, protože PEFu zapomněla točit, když šla s Markétou ven a já jsem zapomněl kartu, když jsme šli do kina. Takže jedna. Je středa večera, já vyrážím do centra za svým kámošem Matějem Zvarou. PEFu je na školení od Google, tuším, takže mám volný večer. Takže se jdu setkat s tímhletím mým kámošem, kterýho jsem už dlouho neviděl. Matěj Zvara! Matěj, jak dlouho se známe? Fúha, tak to jsem vás zaskočil. No já jsem v Prahe od roku 2004 a podle mě od roku 2005. Já jsem si taky jako myslel tak jako 10-11 let. Co? No, 10 rokov, určitě. No. Můžeme mali jako slavit, to jsme tak napadlo, že jo? Výročí ty maky. No Matěj je jen z mých jako nejlepších kamarádů, kterých je pár. A ty naše jako střednutí, které jsou, bohužel nejsou tak jako často, jak si vždycky jako přejem, tak jsou jako pro mě výjimečný tím, že Matěj mě vždycky jako nabije takovou jako pozitivní energii. On je, pro mě je to Buddha. On je prostě všechno. Ze Slovenska. Buddha ze Slovenska, který řeší všechno jako s klidem, nad všem jako přemýšlí. Než něco řekne, tak si to dvakrát jako převálí v hlavě. To jsem ani nevěděl, že působím tak jako pozitivně. To, díky. Jo, je to tak. Ty působíš tak jako extrémně pozitivně, takže člověk se mnou s tím směje. Jo. Já až taky vtipný nejsem, co je vidět, že? A protože, no, protože kde bychom byli bez humoru? Na Slovensku, jo? Každopádně,
Jestli se pohybujete nějak v tanečním světě České a Slovenské republiky, tak Matěje Zvaru znáte. Znáte Matěje Zvaru a jeho bráchu Michala, který se taky třeba někdy objeví v našem vlogu, ale ten je teďko ještě na Slovensku. Maťo je výrazný tanečník, organizátor. Výrazný. Já tam dám určitě do toho vlogu fotku, když Maťo vyhrál tanečníka roku. Ještě tam vyhrám ty s copánkami. Čau, Peťo. Co děláš, Peťo? Vymalovávám. Já mám antistresový omalovánky, takže tady takhle po večerech sedím a relaxuju. Aspoň chvilku, než začnu zase něco dodělávat, co jsem nestihla přes den. Peťa má dneska home office, takže tady musím být potichu v kuchyni. No ale já třeba potřebuju, abyste o tom věděli a abyste už jako se nastavili, že budu po vás zítra, pozítří chtít nějakou odpověď. Já si teda nemyslím, že je dobrý kontrolovat Basecamp jednou denně. Pustý, začíná tam být dusno, takže já jsem zalezlý tady v kuchyni a dělám, že tady nejsem. Čau, Pefu. Ahoj, Lukysele. Prosím. Jak to? Dobrý. No tak jako je to super, mám svůj část úvodu do AdWords za sebou, teďka je tam právě kolega Martin a vykládá už něco hlouběji o té problematice a ještě právě si to zkusíme prakticky, tak se pojďte podívat, jak to vypadá. Používáte anglické stránky, vyhledáváte v angličtině, tak ono vás to posuduje, že váš primární jazyk je angličtina, ale i tak vás nechceme jako vyhradit z toho cílení, protože jste Češi, nebo jste prostě lidi žijící v Česku. Přesně. Výchozí, ono vám vždycky to napíše, že probíhá schvalovací proces. A co chtěla jako dodat, že se nás nebojte klidně kontaktovat po tomhle workshopu, s jakýmkoliv dotazem, jsme na Facebooku, jsme v té skupině. Máme po workshopu Google AdWords, měli jsme na starost základy ukázat tady skupině, která se zajímá o online marketing a myslím si, že to bylo super. Peťo, to je poprvé, co máme asijské jídlo od té doby, co jsme se vrátili z Vietnamu. Co si o tom myslíš? No, dobrý to bylo. Já jsem myslela, že nám to bude trvat trochu díl. Je příjemný totiž si dát asijské jídlo a nesedět na ulici ve odpadcích na plastové židličce a dát si to v hezký restauraci. Je to fajn. Něco to do sebe má?